pokračovat bodem 17, podnět na změnu zemního plánu a hřiště Markušova. Opět dávám úvodní slovo panu místostarostovi Sedekemu, prosím. Děkuji, pane předsedající. Pevně věřím, že tato změna bude méně kontroverzní. V tomto případě jde o fixaci stávající funkce, respektive jde o to, aby funkce, která je na území, které teda teď měníme, odpovídala tomu, jakým je to území využíváno. To znamená, je to území, kde je nyní hřiště, funkční pole je ale OB, my tam dáváme SP, což znamená, že to fixuje to využití a vlastně znemožňuje to jakékoliv jiné využití než na sport. Děkuji, otevírám diskuzi. První přihlášená je paní Malá, prosím. Zuzana Malá, hnutí pro Prahu 11. V tomto případě souhlasím s touto změnou územního plánu, neboť fixuje současné hřiště, tak aby tam nebylo možné postavit cokoliv jiného. Děkuji. Děkuji, pan senátor, prosím. Kološ, hnutí pro Prahu 11. Já k tomu mám možná, ale nejenom k tomuto návrhu, ale možná obecnou připomínku. A sice mě tady chybí další komponenta z programového prohlášení a ze závazku ve volebních programech všech stran koalice. A sice to, že záměry budou projednávány s občany. A co se týče těch záměrů, které dneska projednáváme, nemluvím o záměrech jiných developerských, které jsou na cestě, tak tahle ta rada nic neprojednala s občany. Takže nejenom, že naprosto ignoruje, stanoviska odborných úřadů, mně to trošku přijde, jako se chystá ve stavebním zákonu, se chystá takzvaná fikce souhlasu, pokud se úřad nevyjádří, tak bude za to, že s tím souhlasí, tak tady jsme to o dva roky dřív, než bude platný stavební zákon, že i když úřad s něčím nesouhlasí, tak stejně politbyro, znamená rada této městské části, si rozhodne proti rozhodnutí úřadu. Takže takhle, kdybychom postupovali i někde jinde, než tady na Praze 11, tak bychom se asi mohli, jak v Praze, tak v republice, dočkat asi pěkného chaosu a pěkného chlívku. Takže to mi tady u těch jednání úplně chybí a pan Lenský tady není, nicméně k tomu mému souhlasu s výstavbou těch rodinných domků, tak jak tady bylo řečeno, tak ta oblast je v územním plánu označena jako OBA, takže my respektujeme územní plán z roku 99, pokud není zprzněn nějakými zásadními změnami a úpravami. Takže tato oblast je OBA a prostě se tam můžou stavět rodinné domy v tom charakteru, v jakém se tam staví, s tím prostě nikdo nic nenadělá. Tak, děkuji.